Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu Trime Podcastu. Dneska tady mám naproti sobě pouze Jakuba Přibyla, našeho hlavního produktového specialistu. A dneska se chceme zaměřit na nejčastější otázky od našich zákazníků, který se velmi často opakují. Takže proto jsme zvolili díl jenom na zodpovězení těch otázek a finální rozseknutí těch témat z našeho pohledu. Jakuba, a tě tady vítám, ahoj. Dobrý den, ahoj. První otázka, kterou tady máme od našich zákazníků, Uh, tak se týká vitamínu D3, neboli vlastně první asi čtyři otázky se týkají tohohle tématu. Je to pořád dokola. Uh, vím, že ty lidi se tě na to ptají asi často, ale pojďme teda jednou proždy. Uh, Častá otázka, kterou dostáváme, uh, musím vitamín D3 suplementovat, nemůžu ho získat ze stravy nebo jinak. Kdo teda potřebuje ten vitamín D3? Hmm. Tak uh, stručná a skandální odpověď, že asi skutečně všichni prostě bez výjimek od kojenců přes batolata dospívající dospělí až pro, po seniory tak je v podstatě bez šance v těch dnešních podmínkách myslíš si jakoby, si zajistit ten vitamin D jako ze stravy pod tažmostí endogenní produkce. Takže ta suplementace budeme se v podstatě bavit jenom o tom, kdy suplementovat, kolik, v jakých dávkách, jakou formu. Jo jo, takže v zásadě tam není u tebe v tvý praxi potom zákazník nebo klient, který by uh, tu suplementaci tam neměl doporučenou. Mm, přesně tak. To navazuje na další otázku, jak teda přistupovat k tomu správnému dávkování, což je asi ta alfa omega. Určitě to neexistuje jednoduchá odpověď, ale jestli dáme nějaký guideline. Tady docela jednoduchá odpověď je, protože pakliže ten, ten klient přijde se zjištěnou vlastně hladinou vitamínu D, Uh, tak, tak, se skutečně dá naprosto konkrétně doporučit to dávkování. Takhle by do éteru můžeme říct, že vlastně ta denní doporučená dávka, kterou uh, se ten běžný zákazník dozví na etiketě, což je těch 400 jednotek, z 400 mezinárodních jednotek na den, tak vychází z předpokladu jako nějakého úplně super genetického mutanta, který žije jako v ráji, má dokonalou stravu, sluneční lázně celoročně. A tohle je taková ta denní spotřeba. znamená, pokud mám optimální hladinu, skutečně nepotřebuji jakoby z té stravy přijímat uh, nic víc. A pak, pak, když ten člověk je jako vystavený, vlastně dochází tam k té uh, fotochemické konverzi ze slunce, tak zase nepotřebuji to hledat v jídle, v suplementech. Ale ta realita je prostě taková, že jako se budeme bavit o pěti desetinásobném dávkování, aby jsme se dostali na nějaké optimální uh, hodnoty. Mm -hmm. Tam možná vysvětlím uh, dál, protože ta legislativa nám vlastně neumožňuje Nebo jakýmkoliv výrobci vyrábět víc než 1000 jednotek vitamínu D3, pokud tam je doporučení dávkování denně. E, pro děti to je těch 400 jednotek. No a teďka asi ta častá otázka, která e, padá, tak je vlastně, jak teda s tím v létě nebo od května dejme tomu dokonce září v našich zeměpisných šíř mm -hmm. šířkách. E, možná bych začal teda o toho, že pokud já vím, jakou mám tu, jakou mám tu reálnou saturaci organismu vitaminem D nebo tím. tím v podstatě prekurzorem toho vitamínu D, tak jakmile je někdo pod nějakých těch 30 nanomolů na litr, toho 25 hydroxy ergokalciferolu, který vidíte vlastně v té v biochemii, tak tam se prostě bavíme o bolusovém dávkování, který odpovídá desetinásobku týdenní doporučený dávky. Prostě začíná se na nějakých 4000 tisících jednotkách. Některý specialisti doporučují 5, 6, 10 tisíc jednotek, lékař vám potom klidně doporučí 100 tisíc, 300 tisíc jednotek. Jo? Ale to samozřejmě už pak spadá zase do té klinické výživy. To jako nemůžeme tady doporučit. Aby doporučovat. se ten člověk krátkodobě vrátil na ty. Jo, aby doby. přesně, aby se jakoby dostal vlastně na ty, na ty optimální hodnoty. A pak, když to neví, tak jakýkoliv doporučování vlastně nad tu denní doporučenou dávku je vždycky jako diskutabilní. Tak jsme trošku na tenkým ledu, co nám právě umožňuje tu legislativu. My vlastně taková byrokracie, že pro těch pár procent jako hypotetických případů chráníme vlastně uh, chráníme ty doplňky stravy těma formulacemi, které jsou poměrně omezené. Takže hmm. my potom obavíme, že tak, jak bychom to chtěli doporučovat, tak je prostě pro ty dospělí lidi, ať užívají kolem těch 2000 jednotek vitamínu D na den, a když se, když se jako zapomene, v tom někdo trošku darebák, v tom dávkování není tak systematický, tak, tak jde hlídat nějakou, nějakou týdenní saturaci nebo týdenní vlastně potřebu toho vitamínu D. Mhm. A pak je asi fajn i rozlišovat ty věkové kategorie. Takže u těch, u těch kojenců, u dětí do jednoho roku je to skutečně nějakých 400-600 jednotek na den. Opravdu bych to nevynechával, kladu, kladu na srdce všem maminkám nebo nastávajícím maminkám, by tohle to respektovali. Je to dost důležitý vitamín. Mm -hmm. u těch batolat od jednoho roku do dvou nebo do tří let, tak už se to doporučí, už se ta dávka vlastně zvyšuje na nějakých tisíc jednotek denně, maličko možná i víc, ale obecně na těch tisíc jednotek denně a potom pro ty děti od, od tří do deseti let, už se doporučuje zase vlastně to dávkování zvednout na nějakých 1500 jednotek vitamínu D na den. Mm -hmm. no a u dospělých se prostě bavíme o tom životním stylu, pokud tam je nulový příjem ze stravy a vlastně celoročně tam není ten požadovaný osvit nebo není tam ta fotochemická konverze ze slunce a ještě navíc tam je potřeba. Určitá vlnová délka k tomu, aby. Jenom pro připomenutí je přibližně od kdy do kdy. Uh, u nás? Jo, hele, já si pamatuju spíš ty čísla, já jsem na číslech, že je to 280 až 320 nanometrů. Aha. A v zásadě se vedou diskuze, kdy to jako začíná, je na to spousta aplikací, které ti to hlídají podle, podle vlastně polohy. Mhm a podle toho denního počasí, ale v zásadě můžeme říct, že v tak, s takovým tím prvním jarním sluncem už tam ta konverze nějak probíhá, ale je to, je to prostě zanedbatelný, jsou to jako fakt směšný procenta, takže i když tam strávíš hodinu prostě polonahej, tak se ti toho nasyntetizuje málo a taková ta účinná syntéza začíná asi zhruba od poloviny dubna a běží teda nějaký první týdny v září, to potom končí. Ještě tam je taky důležité říct, co vlastně ukazují ty studie, že jsou rozdíly že je polovina dubna a teď otázka, jestli to je ve 12. V poledne nebo v 5. večer. Jo, jo, přesně proto jsem odkázal, že je to jako složitější a vlastně ty aplikace ti potom hlídají pozici toho slunce a tam opravdu jde o tu, o tu UVB složku, která prostě bude jenom za určitých okolností. Takže je to daný denní dobou a nějakými klimatickými podmínkama nebo Uh, bude s, určitě, smogem smog, a tak dále. Takže. Bude určitě velký rozdíl pracující populace, která vylezá z kanclu někdy kolem páté hodiny, versus člověk, který si třeba řídí čas sám nebo má nějakou práci venku. Tak... Jo, jo, jak je, já jsem na to jednou vedl diskuzi, skoro až hádku s jednou právě zastánky nebo odpůrkyní vlastně suplementace, která to obhajovala, že vlastně tu zimu přežije, protože to jako nasaturovala ze slunce, což jako teoreticky takhle to asi vlastně muselo vždycky fungovat, ale byl tam ještě ten faktor toho, že ty lidi v tom potravním ten ty zdroje vitamínu D měli, mm -hmm. jako třeba v podobě rybího oleje, vajec, nějakých tučnějších mléčných výrobků a podobně ryb obecně, kde prostě konzumovali ty vlastně životě celý, takže a nebyla tam ta teplná úprava, že vlastně tenhle ten vitamin rozpustný v tuku, ty si prostě osmáhneš tu rybu na pánvi a ten, ten vitamin, o ten vitamin D z části přijdeš. Takže tohle to není úplně argument, který by spadal do té dnešní doby a do těch našich běžných návyků. A druhá věc je, že spousta lidí vlastně pod tlakem, zase pod doporučením dermatologů a, a takový ten strach vlastně z těch um, onkologických onemocnění kůže, tak uh, používáme ochranný uh, krém s ochranným faktorem. Jo, často se sprchujeme ten poločas biologický poločas rozpadu nebo tak konverze toho vitamínu D, z toho 7-dehydrocholesterolu v kůži po tom osvitu uh, trvá nějaký dvě a půl hodiny. Tuším. Takže ty, ty se prostě vystavíš tomu slunci, fajn, opaluju se bez krému, všechno dodržím, správná denní doba, správní roční období, mám dostatek cholesterolu, fungují miátra ledviny, takže prostě může dojít k té konverzi tak, jak má, ale ty se došel sprchovat. A smějš si vlastně ten vitamin den, který jako není ještě konvertovaný, omej se tím jídlem a jsi zase tam, kde byl. Takže v jednoduchosti ta syntéza ze slunce, ta teda bude fungovat od nějakého toho května. Za přirozených s... podmínek, tak. Přesně tak, za přirozených podmínek, ne asi v sedm večer u, u večerní grillovačky, hmm, hmm, hmm. takže pro dospěláky, typicky pracující, který nikdy nesportují venku, tak doporučuješ to déčko celo, celoročně. Jo, doporučuju, my jsme se pak shodli, že vlastně bys musel být takový lovec slunce, hmm. A nebo jako bys musel být celoroční sluneční lázně a dělat, jako pak pak určitě to dokážeš experimentálně bez problémů. Mm -hmm, takže kdo nejí trest či játra nebo není na tom slunci pořád, tak tu suplementaci v zásadě můžeme doporučit celoročně. Mm -hmm. No a tady mám na to navazující dotaz. Nezastaví se ta vlastní syntéza D -čka ze slunce, když ho budu suplementovat nad nějaký rámec? Mm -hmm. Jo, to je dobrý dotaz, tam k tomu sám jako nedokážu úplně si ten mechanismus představit, ale je to tak, že vlastně ty se z toho slunce nepředávkuješ, ten organismus si reguluje tu syntézu a tam to nehrozí, takže to v nějaký moment zastaví a dokáže prostě řádově za desítky minut nasyntetizovat jako tisíce jednotek vitamínu D, ale nedojde k nějaký hypervitaminóze, že by se jako tím předávkoval. Jak to funguje v momentě, kdy ty prostě dávkuješ tu D3 nebo ten vitamin D ze stravy a do toho se ještě jakoby sluníš, tak jestli ten dotaz zní vlastně, co to tělo jako preferuje, tak nedokážu odpovědět a řekl bych, že pracuje primárně, vlastně musí dekarbixolovat ten vitamin D přijímaný ze stravy. Pak až asi řeší potom nějakou syntézu z kůže. Když ještě potřebuje, tak doplní, když ne, tak to prostě zastaví. Mm -hmm. Super, já si myslím, že ohledně D máme v zásadě všechno. Samozřejmě, kdo chce tu jeho přesnou odpověď na jeho organismus, tak hold ho nemine biochemie a nechat si to změřit, bez toho se může řídit vlastně obecnýma radama. Já bych řekl, že pro, pro, takhle ještě možná doporučení pro naše diváky, pokud jste se té suplementaci vitaminu D nevěnovali, nebo prostě nevěnovali jste tomu pozornost, teď jste to zjistili třeba i díky té covidí době, že se to začalo řešit a začalo se u té problematice mluvit, tak opravdu investovat těch pár stovek um, a nechat, nechat si to vlastně zjistit z krve a podle toho pak dokážete jako velmi dobře zareagovat s tou suplementací. Ještě k tomu se zeptám, takže ty patologické hodnoty jsou pod nějakých 30 a ty optimální? Je tam vlastně ten kritický nedostatek po 30 nanomolů na litr, pak je tam nějaký nedostatek, duším do 50 nanomolů, to je pořád špatně, ale už jsi v tom referenčním rozmezí doporučovaným. Uh, pak je tam mírný nedostatek 50 až 75 nanomolů na litr. To je pořád něco, co by se jako mělo řešit. Není to prostě optimální. Uh -huh. A cokoliv na těch 75 už se dá považovat za takovou jako správnou fyziologickou potřebu, s čím to tělo počítá, ale někteří autoři uvádějí, že vlastně, abys mohl využít veškerých těch benefitů toho vitamínu D, tak se máš pohybovat vlastně ve druhý, nebo máš se pohybovat nad tou první třetinou z toho doporučeného referenčního rozmezí v tom biochemickém screeningu, což je nad nějakých 125 milimolů na litr. Tam, uh, tam se jako nedostane 90 klientů. Mm -hmm. Celo, celoročně tam není 90 klientů. A obecně o té hypovitaminozy nebo o tom nedostatku vitaminu D se mluví zhruba u nás asi 80, 70-80 populace. Mm -hmm. Tam to bylo asi krásně potom nebo krásně vidět, Uh, ukazovali z Ameriky, jak mm -hmm. se vlastně léčili ty prémiový pacienti dneska, nebo mm. o Trumpovi se asi každý 100 000 jednotek denně, no, ne. aby ho během rychlé doby dostali mm -hmm. na, ty, na ty normální číslo. Není dobrý se tam vůbec dostávat, no? takže podle mě jakoby je to opravdu jednoduchý levný opatření, myslet na to přes tu zimu, prostě to dávkování zvýšit v tom létě, pokud jakoby žiju zdravý životní styl, tak prostě na to slunce chodím a nemusím to až tak hrotit a bude mi stačit prostě nějaká základní dávka třeba z toho multivitaminu a nemusím nic jako extra navíc užívat, pokud se do toho deficitu nedostanu. Mm -hmm, skvělý, já si myslím, že ohledně Dčka máme všechno. E, děkuju teda. Teďka se přesuneme na dotazy, máme je naštěstí seřazený, tak to jde postupně. E, dotazy ohledně vitamínu K2, my se tomu tématu dozvěnujeme vlastně rok nám trvalo se probojovat úplně ke všem, všem datům. Máme na to nejrůznější studie, kterou ty máš plnou hlavu. Tak první, první, dotaz, kdo vlastně potřebuje suplementovat ten vitamin K2 úplně stejný vlastně jako ohledně toho Dčka. No a na to odpověď je skoro stejná. A ač je to jako vitamin, o kterým se až tak moc jako neví, nemluví se o tom, tak se zkoumá snad posledních deset let nebo od roku 2012 vlastně my jsme navázali spolupráci a komunikujeme s těma největšíma světovými výrobcema, který ty studie zadávají, jsou v tom opravdu jako miliardy dolarů v tom výzkumu a těch, těch studiích každý den přibývá, že ty poznatky jakoby jsou nový a nový a když zadáš pak jakoby do, do těch mezinárodních databází, tak tam prostě vyjede půl milionu odkazů na to, co všechno to umí, co to dělá, co to ovlivňuje. Takže zase ta odpověď, jo, a je to vlastně vitamin, který, a, který má synergické účinky s tím vitaminem D3, že se jako posilují a, a v podstatě se to komunikuje dost podobně. Mm -hmm. Tady uh, v zásadě asi nahráváš na tu další otázku, kterou tady máme od diváka. Musím dodržovat nějaký poměr D3 a K2? V zásadě ano. V podstatě my jsme tak ten doplněk stravy nebo ten multivitamin i formulovali. To znamená, na každých tisíc jednotek toho vitamínu D3 se doporučuje minimálně nějakých 20 až 40 mikrogramů toho vitamínu K2. Je to důležitý, protože za prvý vlastně ten, ten, svůj účinek navzájem posilují a za druhý a ta potenciální toxicita vitamínu D právě hrozí jenom v případě, že tam nebude dostatečný, dostatečný zásobení tím vitaminem K2, že jinak řečeno, ten vitamin D ovlivňuje vlastně správný metabolismus vápníků a ta K2 se stará o jeho distribuci. Pokud já bych přijímal vysoký dávky vitaminu D, jako jsme měli jeden dotaz v diskuzi, jak se tam paní mhm. na tohle ptala a v podstatě nám trošku vytkla, že, že doporučujeme jakoby D3 a K2. Tak ne, nedoporučujeme to my, doporučují to vlastně ty největší světové kapacity, které se tím výzkumem zabývají. A je to právě z toho důvodu, že to ovlivňuje určitý vlastně metrix proteinu GLA, který se zase stará o karboxylaci, jako nemá smysl tady říkat. Máme ty na detaily. tohle když tak video na našem YouTube kanálu, jak přesně to funguje, takže koho by to jo, zajímalo detailu, můžeme odkázat tam. Já, já myslím, že stejně to jim moc nikomu nepřesněte ne. pro chemiky prostě. Jako, tak, tak. No. Skvělý, takže jednoznačně teda ten poměr D3 a K2000 jednotek na 40 mikrogramů je to optimum, poctivý? Ono tam pak ještě čistě hypoteticky může dojít k tomu nebo napadne někoho dobře, tak já budu užívat prostě 4000, 5000, 10000 jednotek vitaminu D jako takový bolusový dávkování po nějakou krátkou dobu prostě několik měsíců. A to by pak jako znamenalo, že vlastně ten vitamín K2 zase jako brutálně předávkuješ oproti těm doporučeným denním dávkám, které jsou tuším, já nevím, teď 75 mikrogramů. Jo, to je těch 100 doporučení. tak si vem, jako nakolik by to vycházelo, ale jako neměl bych z toho obavy, tam zase jako žádná toxicita prostě nehrozí a ty, ty práce, které se věnovaly účinkům vitamínu K2, jejich vlastně působení na organismus, tak byly dělaný na 180 a na 300 mikrogramů. Takže ani toho bych se nebál, spíš to bude věc jako financí potom. Jo, já vlastně tadyhle můžu říct o týká dvojce, na no to máme obrovské množství dat na světě jsou čtyři velký výrobci, z toho tři používají vlastně tu poctivou fermentační technologii, jeden používá nějakou syntetiku, no ale každý z těch výrobců má obrovské množství dat a ty práce přesně jsou často dělané na 180 mikrogramů, 360 výsledky těch studií a vznikají pořád nový tak jsou v zásadě jednoznační a je to jeden z málo oblastí, kde je nikdo nerozporuje, ale potom samozřejmě jde ještě o to, jaký je ten zdroj toho káčka, z čeho je to uh, extrahovaný, fermentovaný, <kým> jestli přirozenou nebo, ferment, uh, nebo uh, syntetickou technologií. Takže je tam spousta ale a v zásadě, kdo by si chtěl dneska přečíst studie na vitamin K2, tak uh, jich najde spousta my nějaký dáme určitě dohromady do blogového článku a vlastně ukážeme ty konkrétní data ve smyslu kalcifikace nebo dalších, další věcí. Vlastně ten dodavatel má aktuálně asi 23 klinických studií, který vlastně můžeme ukázat a jasný data, že při 180 mikrogramech denně po dobu třech měsíců má to takový a takový výsledky, takže doufám, že to se nám podaří blízký době zpracovat a ukážeme tu, tu problematiku trošku blíž, který se na tom trhu zatím moc nikdo nevěnuje. Dobře, pojďme teda pojďme na další dotaz. To káčko, na co všechno se užívá vitamín K2? Hmm. Zase zůstaneme ještě další dvě otázky u něj a pak pak se přesuneme dál. Fajn. Asi začneme, ať nám to navazuje ta synergická kombinace s tím vitamínem D. Tak vlastně ten vitamín K2 tím, jak se stará o tu správnou distribuci těch vápníkových jontů v organismu, tak on se stará o to, aby nám ten vápník vlastně zůstával v těch tkáních, v kostní hmotě a v zubní hmotě v zubech a naopak, aby byl vlastně odnášen tam, kde nemá co dělat, nebo naopak, bych řekl, tam, kde nám škodí, znamená v těch měkkých tkání vlastně v cévním aparátu, v ledvinách, to je ten problém. Že tohle jakoby alfa omega toho jak to jako funguje. A pak tam jsme v těch studiích zadávali další a další věci, o kterých se tolik ne, ne, nemluví, takže to má vliv třeba i na sportovní výkon. Takže perspektivní, hlavně pro vytrvalostní disciplíny, protože se účastní uh, vlastně tvorby energie a ATP, takže optimalizuje vlastně ten svalový metabolismus, uh, účinky na, na hladinu testosteronu. A zase není to jako žádný testosteron booster, že by to ten testosteron zvedlo na nějakou Pro ty, který by chtěli no, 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 už ty rychlé řešení. Tak, tak, přesně. Ale nějak to optimalizuje u žen, u takže vlastně asi, asi to souvisí s tím volným a volným androgenním indexem. Takže pomáhá ti to líp pracovat vlastně s tím volným vázaným testosteronem pravděpodobně. A samozřejmě teda to má vliv na, jak už jsme řekli, ta homeostázu toho kostního metabolismu, a uh, účastní se teda i, i tý koagulační ko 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 kaskády, ale tam, tam je to spíš jako doména té formy K1. Tady ta forma K2, MK7 je zaměřená spíš vlastně na to kardiovaskulární zdraví, kostní zdraví, asi takhle. Tam ještě pro diváky to... doplňující taková poznámka. My vlastně na webu tvrdíme nějaký, nebo prezentujeme ten vitamin K2, co týče dvou zdravotních benefitů. Je to vždycky tak, že my se musíme řídit podle legislativy a prezentovat u toho produktu jenom ty schválené zdravotní tvrzení, které u té jsou zatím dvě, i když je spousta dát studií, metastudií, které potvrzují další benefity, ale pokud to nebude v legislativě, tak se vždycky o tom budeme muset jenom takhle obecně bavit a zbytek si hod lidi musí dohledat sami. Uh, Jakube, tady k tomu mám uh, doplňující dotaz uh, další, tak vlastně, jak je to tam uh, s dávkováním a konkrétně, tady jsme měli, vám tady poznamenám, že to byl, těch dotazů bylo několik, když má někdo v rodině kardiovaskulární uh, problémy, mm -hmm. takže vlastně pro tu prevenci, uh, jaký bys tam doporučil dávkování, to už se pohybuje v těch vyšších nějakých těch 180 jo. mikrogramů nebo ještě? Jo, vlastně ta prevence u toho zdravého člověka, vychází z toho, co, co, máme vlastně formulováno na té etiketě, to má nějakých 80 mikrogramů a tam se předpokládá, že ještě pořád máš jako v pořádku stravu, co má pořád máš ještě ty potravinové zdroje, což je jako další problém, na který narážíme, že asi jako málo kdo jí kivy nebo, nebo na to a podobně. Jo, to je mimochodem jako docela zajímavá historka, ale protože já jsem těch nutričních profilů dělal jako stovky a vlastně téměř nikdo tyhle potraviny nekonzumuje, takže pakliže pak, seš vegan a nejíš na to, no, tak máš jako velký problém a tu K2 bych určitě jako suplementoval. Pakliže nejíš ty potravinový zdroje jako je Kiviak, což je vlastně ten ta, to jsou takový ty pochoutky jako Většina, z, těch, má doma, samozřejmě. z těch exotických a tohle na to se podívejte, to jsem viděl v roce 2012, dokument BBC, myslím, že Planeta Země, Lidé a Země, něco takového, a to je prostě tradiční vlastně pokrm uh, gronských eskimáků, kdy oni nachy, nachytají uh, alku velkou, nebo ta snad je vyhymbl, takže možná nějakou jinou, jsou to vlastně ptáci, který o nich nachytají stovky, vyvrhnou tuleně, narvou ty ptáky i se zobákama, s peřím, s parátama, tak jak jsou narvuje do té tý, tý tulení kůže, zašijou to, potřebují to nějakým lojem, zakoupou to do země a prostě pak se čeká několik měsíců, rok, vytáhne se to právě při těch krutých zimách, a vlastně se to konzumuje většinou někde za šutrem daleko od vesnice, protože to jako si dokáže představit, jak když vytáhneš takhle tlející tělo, jak to voní. A to brutálně koncentrovaná forma, jako našlapaná vitamínama a nebo těch, těch vitamínů rozpusných v tucích, Jo, a tohle to prostě my v tom potravním řetězci nemáme, takže... A když bych tam vlastně argumentoval uh, tím, že vlastně dřív před stolety jsme to tady v České republice hmm. na to neměli, nebo ve Evropě, ani, a... ani, jsme nekonzumovali kivy, jak to jsou, tak jsou takový ty exotický, ale my jsme to měli v podobě nějakých jako fermentovaných vlastně nativních mléčných výrobků, což se taky dneska už nedělá. Je důležité, aby ty zvířata, z kterých to získáváš, tak aby měly zase jakoby volnou pastu, aby vlastně z toho vitaminu K1 ten jejich mikrobiom mohl syntetizovat vlastně tu K2 a to se prostě jako neděje v důsledku toho intenzivního hospodaření a, a ty živočišné výroby, to už ani není jako, že bychom mluvili o nějaké zabíjejce vesný, prostě živočišná výroba, tak z toho už ti vyplývá, že tam nic přirozeného jako úplně nebude. Takže pokud má někdo v Krkonoších svoje zahrádky a to jo, tak je jo. v pohodě, ale pro ten zbytek. A používá tu fermentaci, má je to nějaká fermentovaná zelenina, fermentovaný mléčný výrobky z těch volně se pasoucích zvířat, Uh, vejce od divokých, od slepiček s nějakým volným výběhem, jo, nebo pickles, kvašený zelí, tak tam, tam, tam týká dvojky, jako něco najdeš a bude to stačit pravděpodobně. Mm -hmm. No a co se týče teda toho dávkování pro ty lidi, kteří teda nemají ten jídelníček Nespadaj, uh, vlastně do té kategorie, tak, tak, tak je to opravdu minimum vlastně to, co máme v tom multivitamínu takový na přežití, je těch nějakých 75 mikrogramů. A abych z toho mohl nějak benefitovat, tak, tak vlastně ty dvojnásobní hodnoty, 140, 160, 180 mikrogramů, tam už se jako bavíme o tom, že to může něco, udělat nějakou práci. Tam už to jsou ty studie, ty jo, data. Jo. A pak, když má ten člověk už jako nějaký onemocnění, nějaký problém, a chce s tím řešit ten zdravotní stav, tak, tak tam se bavíme ještě o výšším dávkování třeba 300 mikrogramů na den. Jo, jo, tam a nebo je. to vrátit do té stravy a nějak s tím dávkováním prostě takhle no. pracovat. Mm -hmm. Je možný se tím vitamínem K2 předávkovat, nebo je někdo, kdo by se tím mohl bát? Tady obecně se dá říct, že je i jediný problematický vitamin na té praktické úrovni, kterým se můžeš jakoby předávkovat, a jsou tam ty toxické účinky, jak je vlastně vitamin A, respektive ty jeho živočišné formy z kategorie. My tady skáčeš do další otázky. Jo, tak <laughs> nebo za další Takže u u toho, toho Dčka to ani u toho káčka, ani u vitaminu E nehrozí jako to předávkování, ani při používání doplňků stra, To bys musel být jako blázen, že přesně jako použiješ něco, co je určený uh, na předpis. Tak to je samozřejmě možný potom, ale za těch běžných podmínek se ti tohle to úplně nepodaří. Jo, to bys musel prostě tu lékovku celou zbaštit. Za Zase vysvětlím dn. pro diváky, že vlastně ta farmacie si drží určitý dávkování, vlastně to vyšší dávkování se nechává pro tu farmaci, z toho důvodu jsou ty výrobci doplňků stravy i my hodně limitovaný toho, co můžou tvrdit nebo jaký dávkování mm. můžou vyrábět a dost často je to právě na hraně toho účinného dávkování. Jo, jo ono je to možná na náš vkus až moc zařízlý, že nám to opravdu svazuje ruce, na druhou stranu zase chápu to, že prostě potom už to má mm, v podstatě funkci léčiv a každá ta léčivá dávka potom může mít vedlejší účinky, takže je potřeba s tím zacházet rozumně, ale jako neplatí to prostě, jak jsme se bavili o tom. My jsme to dávkování v podstatě řekli, který je bezpečný, takže toho bych se nebál. Další dotaz už trošku obecnější. Jakým produktem doporučujete začít suplementaci? Kdybych měl vypíchnout jednu jedinou látku, tak to je jednoznačně ten vitamin D, který prostě ovlivňuje <laughs> jako v podstatě každou buňku našeho těla. Je důležitý pro Imunitní systém, protože v podstatě ten receptor vitamínu D je v buňkách imunitního systému, je to intrabuněčný receptor, takže pro dendritické buňky makrofágy. Takže kdo, kdo řeší takovou tu imunomodulanci nebo prostě stará se o ten imunitní systém, jako se teď hodně mluví, tak všichni znají vitamin C, ale to nic moc jako neudělá. Jo? Když to ten vitamín D, tam to všechno začíná že tím nevyřeším nic tímhle, akutního, ale tou dlouhodobou prevenci. Tímhle bych skutečně začal, na tohle by měl dát pozor prostě každý. pak se můžeme bavit o té synergické kombinaci s vitaminem K, takže to ta je jako za mě a, druhá taková opravdu perspektivní látka. No a pro ty, co to chtějí zjednodušit a nechtějí se v té výživě realizovat a prostě vědět, co jim v té stravě chybí, kdy co užívat a tak dále v, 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 ve vztahu k čemu, jeho sportovní výkon, zdraví, anti-aging tak nejjednodušší věc je právě vlastně ten multivitamin F20, kde máte vlastně, který jsem formuloval tak, že vám zabezpečí příjem takového toho nutného minima, ale jako ve funkčních dávkách klíčových vitaminů a minerálů, který se vlastně v takovýmhle, receptuře, v takovéhle kombinaci docela dobře využívají i s tím jídlem. Takže tam aniž bys rozuměl stravě a věděl, jak vypadá tvůj nutriční profil, co, co ti jak chybí, přebývá, tak tady tím si zabezpečíš vlastně takovou, takovou, takovou tu základní fyziologickou potřebu toho organismu na vitamíny, minerály. Mm -hmm, super, děkuji. Možná teď si trošku vyberu otázku o, o, o trošku níže, která s tím souvisí. Proč je tedy váš multivitamin dražší než někde v lékárně? Asi možná tady je naráženo na takový ty marťánky nebo mm, já co všechno mm. známe. Jako kdokoliv, kdo tomu rozumí a zabývá se tím vývojem, podívá se na složení, tak mu to je prostě jasný, protože ty ingredience jsou tam skutečně jako prémiový. V podstatě vybíráme opravdu jenom funkční, funkční látky s vynikající um, účinností a doloženou vlastně účinností. A ty ty bys možná mohl říct, protože máš zase v hlavě ty ceny, co, co, co nám tu recepturu prodražuje, a nad čím my se vlastně musíme jako rozmýšlet, aby už to pak jako nebylo v té kombinaci příliš drahý, ale současně, aby jsme neošedili tu účinnost. Že já tam můžu prostě dát strašně levné vitamíny, minerály, kterými ale vlastně vůbec nic neudělají. A nebo teda se snažím formulovat opravdu funkční doplněk stravy, kde ale bohužel jakoby ty jednotlivé složky prostě mají svou cenu. Jo, tady vlastně to jsme se bavili už předtím, takže jsem si to připravil. <kly> v zásadě tam to má nějaký dvě roviny. Ta první je to funkční dávkování, protože spousta těch produktů nebo i ty zákazníci přijdou, ale tadyhle mám taky Bčka, nebo tadyhle mám taky Káčko. No vlastně už pak se nepodívají a věřím, že je to pro ně těžký a neuchopitelný se podívat vlastně teda na to dávkování. A v zásadě, kdo dneska ví, kolik je denní dávka nebo ta optimální dávka Káčka B9, -ky, B12 a tak dále. Takže jeden problém nebo problém, to, co zvyšuje tu cenu tak je to účinný dávkování. Řekl bych, že to je ten hlavní, no a druhý je ten výběr surovin. Uh -huh. Jenom vlastně pro představu, a možná si to pak rozvedeš dál z toho funkčního pohledu, tak třeba vitamin B9, tak v té neaktivní základní formě stojí, teď si dobře vzpomínám, jednotky tisíc za kilo, uh -huh. něco takového, a ta aktivovaná, patentovaná forma ta stojí 477, 489 tisíc na kilo, něco takového. Jo, leží nám to na skladě. <laughs> Takže ty rozdíly tam, tam, jsou velký, no a konkrétně tadyhle u toho našeho multivitamínu, tak když vlastně bych vypíchnul ty nejdražší věci, tak je to vitamin K2, který je v tom produktu vlastně ve formě MK7, Přirozenou fermentační technologií, takže jsme v zásadě vzali uh, to nejdražší a díky tomu, že si myslíme, nebo víme, že to je hodně důležitý a deficitní, tak to tam máme opravdu v funkčním dávkování, což je ta plná denní dávka. Uh, pak jsou to vitamíny B9 a B12, tam ta cena, zejména u té B9, uh, je opravdu vysoká. Uh -huh. A potom je to zase vitamin E, a tam bych opět to mohl rozvíjet do toho zdroje. V zásadě my, když dneska něco poptáváme, tak když chceme, tak zítra nám přijde stovky nebo 100 sto specifikací možnosti, co my můžeme do toho portfolio zařadit. Naopak no už je na nás rozklíčovat ten zdroj. To znamená, když mám vitamin E v nějakém dávkování, tak to ještě nic neznamená. My se díváme na ten zdroj, jak to bylo extrahovaný, jaký je ten zdroj, za jakých podmínek a podobně, aby vlastně kromě té funkční dávky ten zákazník nekonzumoval nebo neužíval žádný, teď ty to asi pak rozvedeš víc z toho technologického pohledu, žádný negativní látky, které vznikají třeba nešetrnou extrakcí a podobně. Jasně, do toho ten, ten zákazník nemá šanci vidět, tam prostě rozklíčování té specifikace nám zabere opravdu jakoby hodně času s komunika komunikaci s tím výrobcem a zjištění těch detailů, na co se vlastně jako většina výrobců neptá, protože řeší právě právě tu cenu a tu smysluplnost z hlediska obchodu a biznisu. A většinou jako to neřešejí sami pro sebe, tak jako my, my chceme prostě udělat doplněk stravy, který sami jako užíváme a je to formulovaný vlastně podle našeho nejlepšího svědomí a vědomí. A, takže z toho vychází a to, co nás prostě zajímá, je vlastně forma a stabilita a koncentrace tak, jak jsi to řekl, jednoduše. A pak pokud se na to ten člověk podívá, tak se tam prostě dohledá, vlastně většinou jsou to nějaký patentované formy, takže není problém zadat do Google a podívat se prostě, jaký jsou tam tvrzení, že to má nějakou ochranu známku a podívat se vlastně, odkud to ten výrobce, jak to získává. jako kdo chce, tak si ty informace dohledá. Koho to nezajímá, tak jako bez toho vzdělání a bez těch konsekvencí nemá šanci to z toho jako vztřebat a prostě musí mít důvěru v toho výrobce, a, v nás jako v ty blázny, který prostě věří v to, že to jako udělají nejlíp, jak to jde a pořád se budeme zlepšovat. A ještě mě napadá, když se na to teď se díval, tak často lidi se ještě dívají na to, kolik tam jakoby je těch látek. Že tady ten jich má prostě 40, to je lepší než těch vašich 20. A my jsme to udělali záměrně. My jsme z toho záměrně vytáhli věci, které by tu recepturu zase jakoby neuměrně prodražovaly. Ale v té směsi všech těch látek by to za prvý nemuselo být stabilní a nebylo by některé ty formulace. Že vlastně už jenom v průběhu toho skladování a předvídatelného užití toho doplňku stravy by ten zákazník z toho ty benefity nezískal, protože se mu to vyváže s tou stravou nebo to prostě ztrácí účinnost v průběhu toho skladování. Tam že, asi naražíš na to, že nějaký věci jsou s jídlem, nějaký naopak jo, bez jídla. Jo a i to, že prostě se to vyvazuje s některými transitníma kovama a podobně, jo, s antinutričníma faktorama, že jsme z toho vytáhli záměrně látky, které ten člověk, když mu ve stravě chybí, tak by neměl být v multivitaminu. Měl by je prostě vytáhnout vlastně do těch vyšších pater suplementace a užívat to třeba nalačno ráno, večer, jo, a, a nemělo by to být v tom multivitaminu, protože tam to nedává smysl. A ta střebotelnost bude prostě na úrovni 5-10%, ale ty zaplatíš 100%. Mm -hmm. a když, to, když si ten hořčík třeba z toho vytáhneš, který jsme tam záměrně nedali, tak ty ho zaplatíš sice jako v dalším doplňku stravy. Máš jasně definovanou, definovaný způsob použití, kdy to máš dávat, řídíš to dávkování, ale ta využitelnost se může dostat až na 90%. Ta samá forma tady může mít 10%, protože to prostě znehodnotíš vlastně tou kombinací s těma dalšími malátkama a s tím, že to užíváš sídlem. Zase opět, co se týče složení multivitamínu, tak uh, mám tady otázku: uh, jak moc se vyplatí uh, připlatit za aktivní formy vitamínu B, uh, které uh, vy vyprezentujete? Uh, jak moc velký problém je, když uh, ty Bčka nejsou aktivované, ale jsou pouze v těch základních formách? Mm -hmm. To bychom se museli bavit o každém tom vitamínu zvlášť. My jsme nakonec vlastně tohleto tu recepturu prodražuje enormně. Takže tady je to trošku jakoby sporný bod a dlouho jsme se rozmýšleli prostě, jestli jo. A proto taky, když se na to podívá odborník, tak uvidí, že ty vitamíny B tam máme v relativně nízkých dávkách. Jo, to se dá jako zvedat na 100 násobky, aby to něco, aby z toho jako pak mohl něco cítit a spíš spoleháme na to, že tam jsou takové ty základní denní doporučené dávky a jenom jsme navýšili vlastně ty opravdu kritické, což je ta B6, B9, B12 a ty jsme dali v těch, v těch super vstřebatelných formách, vlastně v těch aktivovaných Bčkách a to potom naráží na tu naši vlastně genetickou individualitu, odlišnost, kdy prostě třeba u toho vitaminu B9, u toho folátu, se mluví o na, na podkladě genetického polymorfismu, vlastně některý jedinci nedokážou ten, tu obyčejnou kyselinu listovou vlastně jakoby využívat, protože jim k tomu chybí enzym nebo mají jeho sníženou aktivitu. Teď jenom pro představu, je to 1% lidí, nebo třeba 30-50%? Um, jako my to asi nespočítáme úplně přesně, ale ty, tak, o, ty, ani, ty, ani nechci jenom ale ty, ty odhady jsou jako někde kolem 40-50% populace, že má sníženou nebo deficitní aktivitu toho toho MTHFR enzymu. Mhm, takže docela dost. Takže hmm. samozřejmě, kdo chce teda. Zásadní je to zase potom to doporučení tady prostě doporučení pro lidi, opět extrémní význam vlastně pro ženy ve fertilním věku nebo pro nastávající maminky. Prostě tohle by si měli hlídat, je to jako podobně jako to, to déčko, který předchází křivici u těch dětí, jako nechceš, aby se ti narodilo dítě a, a měl rachitis, tak u toho, u té jde zase o nějaké uh, poruchy vlastně vývoje a hm, není to jako úplně to, co by si spřálno. A je to jednoduchá levná věc. V zásadě tím, že nám to dneska doporučí každý doktor, hmm. tam potom je důležité tomu teda porozumět. A bohužel i teda v lékárně se najdou B, který sice stojí 150-200 korun, 100 kapslí nebo kolik, hmm. ale právě tam nejsou tyhle ty drahé aktivované formy. Jo, jo, jo. Skvělý, já si myslím, že takhle ty B, asi máme, máme zodpovězený dotaz opět obavy a tentokrát to je uh, to předávkování vitamínem A. Jak moc je to Ačko rizikový, po případě v jakých, uh, v jakých, dávkách a kdo by si na to měl dát pozor? Uh, netýká se to našeho doplňku stravy, jsme tam úmyslně vlastně dlouho jsme se rozhodovali, protože i ten vitamin A v, v té, v, z těch živočišných zdrojů, vlastně z té rodiny retinoidů, se ukazuje dneska jako problematický, protože opět se nám vytrácí z toho potravního řetězce, asi jako nikdo nejí tulení játra, takže nehrozí jako hypervitaminóza. Pokud bys jedl játra na v na podstatě týdenní bázi, tak tohle nemusí řešit, ale zase mně se ukazuje, že prostě těm lidem jako dneska ten vitamin A spíš chybí. A, takže je to taková otázka do pranice, ale my jsme tam použili vlastně rostlinný prekurzor mm, z rasy na vlastně a karotenoid, a z potom ten vitamin A vlastně může jako vznikat. Takže nás se to netýká, to tělo si tohle reguluje a k nějaký hypervitaminoze nemůže dojít vůbec. Takže asi tak. Pro koho není multivitamin vhodný? Můžeme říct nějakou skupinu, ať už to jsou těhotní, kojící, což samozřejmě z hlediska legislativy můžeme, ale jestli máš takovýto doporučení na základě individuality. Jo, tohle je dobrý zmínit, protože my jsme, já jsem tu recepturu formuloval tak, aby tam bylo možné vlastně takový takzvaný kaskádovitý užívání, kdy ty, když si vezmeš jednu kapsli toho multivitaminu denně, tak se prostě, když se na to podíváš, nebo člověk, který vlastně rozumí těm, těm tomu dávkování, tak vidíš, že se dostává na, na takovou jenom jako lehkou kompenzační dávku i při vyváženém jídelníčku. Takže tohle ti prospěje a nedostaneš se do potenciálního nějakého deficitu. Že pokryješ prostě základní příjem selenu, jodu, chromu, jo, B, vitamínu D, takový ty minimální dávky. Kdo, kdo ten profil toho jídelníčku má horší, je to hodně na zpracovaných potravinách, hodně moučných potravinách a tak dále. Prostě není ten jídelníček vyvážený, tak bych s tím dávkováním šel vejš. A to právě na ty dvě až tři kapsle. A to ti zajistí takový ty běžný vlastně dávky, s kterými to tělo počítá a z kterých potom můžeš jako benefitovat. Předávkování jako tady rozhodně u ničeho nehrozí. Jo, jediný, co tam je jako relativně vysoko, ale což ničemu nevadí, tak, je, tak jsou právě tak je ta B9. To je jako v podstatě všechno. OK. A teďka ten dotaz, který asi se často lidi ptají, nebo který hledají nějaký, lidi, který hledají nějaký senzace, tak co já vlastně můžu očekávat od užívání tady toho produktu Daily F20? To, že se zlepší tvůj nutriční profil, to znamená, opravdu nebudeš vlastně to, o čem neustále mluvíme, nedostaneš se do toho deficitu. Ty vitamíny mají ze své definice, jsou to látky, které to tělo prostě neumí syntetizovat. A je opravdu odkázaný na ten příjem ze stravy. A tam je tam je prostě ten problém, že nám se to z toho potravního řetězce vytratilo. A, a tady máš možnost, jak to vlastně do té stravy v nějakých základních kompenzačních dávkách. Vůbec se nebavíme o tom, že by to byl nějaký optimální hodnoty, jo. Vypočítaný na tebe nebo na to, co by ten člověk moderní potřeboval. Jsou to fakt jenom takové základní dávky. Mm -hmm. Takže vlastně ideální se říká žádné zprávy, dobré zprávy, takže ne neočekávám nic. Tak jsem na, to dobře, na tom dobře, že nejsem v nějaký depleci, deficienci. Mm. Vlastně to je ten cíl toho produktu. Jo, jo. A jako mnohem lepší by bylo, kdyby jsme tu naši nutriční gramotnost vlastně zlepšili a ten člověk opravdu věděl, co mu jako reálně chybí, na co by se měl zaměřit, ať už v rámci nějaký rodiny a anamnézy, k čemu vlastně ty, k čemu jako inklinuje na podkladě své genetiky a jedinečnosti, nebo, nebo nějaká životní etapa, kde prostě se něco zhorší, tak prostě to podpořím vyššíma dávkama, C, D jo, a tak dále. to, prostě ty lidi jako asi nevěděli, to takový jako z rychlíku něco slyšeli, tak k tomu slouží ty multivitaminy. Jsou takový jako trošku blbuzdorný, že prostě ten člověk se vlastně nemá zájem nějak vzdělávat, zajímat se o to, nechce se v tom realizovat. Tak Což Až má... bude teda mezi námi tak 95% lidí minimálně. Jo, je to tak. No, já jsem se bavil s kolegou, který na tohle dělá výzkum a, a prostě oni vlastně, on říkal, že vy tady řešíte nějaký vitamin K2, prosím tě, mě ty lidi kolabují, protože jsou v proteinové malnutrici, jo. Že prostě oni ani nepokryjou, to je takový africký hlad, no. Dobře, máme tady poslední otázku, zase směřovaný tentokrát na naše portfolio. Daily F20. Když budu užívat tento váš multivitamin, nemusím už doplňovat nic dalšího. Ta otázka je asi spíš směřovaná na tu prevenci, rozhodně ne asi do nějakého sportovního výkonu nebo do podobných věcí, mm -hmm. ale v zásadě jde o tu prevenci z hlediska zdraví. Určitě bych ještě vyvázal vedle ten vitamin D. A zvážil bych suplementaci uh, zinku, horčíku, a to bude asi stačit. Aha. Samozřejmě, omega-3 vůbec do tohohle neřadíme jako vitamíny, minerály. Ale když se podíváš, tak prostě ty dávky jsou opravdu funkční, no, relativně vysoký, na to, aby ti pokryli ten základ. A jediný, co budeš potřebovat uh, zvednout, tak jak jsme se bavili ve vztahu k sezóně, tak je ten vitamin D. A pak bokem teda vyvázat zinek s hořčíkem. A zinek s hořčíkem zvážit. Někdo jakoby s tím nemusí mít problém, prostě konzumuje hodně, já nevím, zase vnitřností masa, tak uh, mušle, ústřice a tak dále, ta klíčky, tak toho zinku bude mít hodně. Někdo toho hořčíku má hodně, prostě jí hodně čokolády, jo, nějakých uh, kvalitních vlastně škrobových příloh, kde zase bude ta koncentrace hořčíku, oříšky a nemusí to úplně řešit. Já si myslím, že vlastně pro většinu lidí uh, dva produkty jsou někdy v tom začátku, jakoby až až, bych mm, si troufnul mm. říct. Takže děkuji také za odpověď. No a já si myslím, že to je všechno. Určitě zase někdy pro vás připravíme uh, epizodu Q&A, uh, častých otázek, co na nás máte. Mm -hmm. Děkuju a budu se těšit příště. Nashadnou. Super, naschledanou.